lidi, vítám vás u našeho třetího videa z naší Let's Play série na hru Minecraft Pocket Edition. Tak tady jsme nám dali stejky, já si to vezmu. Rovnou se. Najím a já půjdu. Já půjdu asi pokopat. Já si nakoupu nějaký šutr a dneska to na díle jako speciální, protože si budem dneska se budem stěhovat. Nebo ne. Budem bydlet hezky našem barátičku. Já si vezmu torče a lopatu, můj oblíbenou sestavu. A jdem kopat. Teďka lidi možná budou vidět srdíčka. Co to ale já nemůžu, já prostě každý den byl nastavit ta kamera. A víte co lidi, zítra v dalším díle se budeme už skutečně stěhovat. Dneska si nakopeme nějaký šutr, abychom si měli z čeho udělat barák. Myslím tyhle maso do toho. Dobrý. Dneska tohle bude trošku kratší, protože si dám 10 minut, protože jsem třeba namocný, takže... Takže nečekejte nic super dlouhýho. Jo a já sice mě na krátko asi nepoznáte, ale kdyby se mě poznali, tak to, tak se mě řekně odpisu. Ten udali strašnám dobu brus. No, já asi to taky doberu. A to stopnu, jako by to popili do blížu. Dneska dám jenom 5 minut, nebo prostě nějak tak. Aby to nebylo zase tak obyčejný, tak já se večer vydám na túru za, no, teďka se vydám na túru za brambou a mrkví, protože chci brambory a mrkev. A tak, prostě tohle je můj cíl na dnešek. Pokusit se získat bramboru nebo mrkev. Já si prostě tu udělám dřevěný meč, abych nic za hodně nestratil. Nebo to. Takže.
tohle pověn s jablíčkem. Tady se to s ním. Tak pojďte a se to vrhnulíčky. Dneska jsem s tou kamerou moc nepoperu, takže dneska můžu být nic moc. Teď přesně 6 minut a ukončím. Tamo je sklíper. Teď mi chce zbavit nějaký bug nebo co. Promiňte, že takhle posměchuji, já jsem nemocnej. Pardon. Musel by takovej failovej díl. To je spíš takovej failovej. Dobrý. No. Nejblízko si nic není, takže já se vydám. Dům. Dneska jsem neměl chuť vůbec natáčet, ale říkám, že nic nebyl. Hej kamaráde, stále je sapírko, to je stále, protože sapírce tam je. Je umřel, tady tohle. Navíc ideále jako od baráku, takže fail díl. Musíme si lidi pamatovat, že jsem byl u konce mapy tamhle, na nějaké historie. Když vám do komentu lidi napište, jestli ty zvuky jsou moc nahlas nebo moc nízko, zvíš moc nahlas. Já jsem lidi úplně čeká hlaší ztratí, že ztratí něco hodně nejcennějšího. Dneska ten dnešní díl možná zakončíme tady v divočině. Tady už se nám chybí 11. minuta. Dneska dáme 11 minut. Dneska jsme u baráku.
Marauta a poslechnout Špagetus. Jsou moje věcičky. Tak jo lidi, já to pro dnešek ukončím. Tak lidi. Ještě dám pět, tamto do 12 minut. Tady ještě kousek. A ještě všechno. Tak jo, udělali jsme den, což je pro mě znamení, že já to pomalinko ukončím. Takže vidí čus a uvidíme se u dalšího dílu z naší Minecraftu. Já jdu do baráku a ukončím to. Just play.